Akce Call of Duty Black Ops 4 se představila už před E3. Dozvěděli jsme se to hlavní, to nejzákladnější, k lítosti řady hráčů, například to, že hra nebude obsahovat žádnou kampaň, to znamená, že bude zaměřena čistě na multiplayer. Tuhle tu absenci se pokouší výváři vynahradit nejen tím, že hra bude obsahovat zombie mod populární, ale má obsahovat i Battle Royale mod, jehož podrobnosti stále neznáme. Ty jsi měl možnost si Black Ops 4 tady zahrát na E3 a moje první otázka musí logicky teda směřovat k tomu, jakou část jsi měl možnost zahrát, jestli jsi se něco dověděl novýho o tom Battle Royale módu, jestli jsi měl možnost si vyzkoušet ty zombíky, nebo v které části toho multiplayeru se splácal. Ačkoliv se tady ukazovala hra Black Ops 4 novinářům ještě blížeji, než se ukazovala na showflooru, to znamená, hádám, že i včetně nějakých dalších map a možná dalších módů, tak já jsem dostal možnost zahrát si to právě na showflooru, tedy tu ukázku, kterou pak mohli hrát i fanoušci, kteří tady prostě stáli tu šíleně dlouhou frontu, která se na Black Ops stála opravdu všechny ty tři výstavní dny, opravdu od toho momentu, kdy tam někdo mohl být, tak tam někdo byl a až úplně do posledního momentu, kdy tam mohl stát, než ho někdo vyhodil, tak tam fakt stál a čekal a věřil, že se k tomu dostane. Čili abych byl konkrétní, jednalo se o dva módy. Zahráli jsme si na dvou mapách a ty módy byly klasicky domination, to znamená vlastně boj o kontrolní nějaký body, kdy musíte mít zkrátka kontrolu nad těma bodama, aby se vám připočítávali nějaký body a když ji ztratíte, tak se připočítávají tomu druhému týmu. A pak hardpoint, což je aspoň doufám, že to je hardpoint určitě, a je to mod, kdy se na té mapě objevují nějak jako náhodně ty body, které musíte vždycky jako dobít. Před tím nepřítelem je uhájit do té doby, než jako vypršej. A pak se to stane ještě někam pak se to někam po nějakých chvilce přesune. Rozumím. Při tom představení vývojáři nešetřili takovou jako sebechválou v tom smyslu, že přidají spoustu taktických možností a bude to mnohem strategičtější a tak dále. Z druhé strany tohle jsme zvyklí slýchat jako neustále. Měl jsi ty sám pocit při tom hraní, že se teda nějak změnil gameplay Call of Duty? No, on se změnil v zásadě kvůli dvěma věcem. Tou první věcí je fakt, že v Call of Duty Black Ops 4 není klasický autoléčení. Což byla věc, která samozřejmě doménou téhle série, ať už se bavíme o singlu nebo o tom mulťáku. A vlastně tady jde o to, že vy musíte se sami vyhýlovat, takže musí si najít nějaký kryt v tom celém koloběhu té bitvy se někde schovat, to je opravdu jako nutný, protože prostě nejde se tak někde jako dřepnout, ono to chvilku trvá, než se jako uzdravíš, a pak se musíš sám nějakým medkitem vyhýlovat. Je to namapovaný na L1, hráli jsme to na P4, je to namapovaný na L1, trvá to 5 vteřin, 6 vteřin, dejme tomu, a je to celkem jako dost výrazný prvek, který zpomaluje celou tu hru, ačkoliv výváři říkali, že to naopak jako zpomalovat tolik nebudou, že jako všechno bude jako rychlý, bude to skvělý, díky specialistům, to znamená samozřejmě těm jednotlivým třídám těch vojáků, který si můžete vzít, ale fakt jsem měl z toho pocit, že ta hra je mnohem pomalejší. Jestli to pro někoho znamená taktičtější v tomhle ohledu, to už je asi spíš na tom, jak to kdo vnímá. Měl jsi pocit, že to teda jako proměnilo chování těch tvých spolubojovníků a soupeřů tím, že jako si museli dávat třeba větší pozor, nebo že se chovali obostřetněji? Hele, ten postup byl takový kradnější. Těžko říct, jestli za to mohli ty hráči, kteří to hráli, kteří se neznají a kteří se k tomu tak nějak anonymně usedli pospolu v jednom týmu, nebo jestli to prostě bylo daný zrovna tím, co to bylo za hráče, ale přišlo mi, že prostě celý to bylo taky trochu upozaděný, že už to nebyl takový ten hurá styl. Jo, je to daný i tím, že třeba v té hře jsem zahlídl během těch zápasů hrozně málo granátů. A možná jenom z toho důvodu, že na tlačítko R1, což je tlačítko, který je standardně namapovaný právě na házení granátů, a jako hele, kdo sleduje nebo kdo hraje Black Ops nebo Call of Duty nějak aktivně, tak prostě ví, že jako hodit granát de facto vteřinu po spawnu je nejlepší lovení killů, jo? Protože prostě se furt motají někde kolem tebe, hodíš to, pak ještě hodíš jeden za sebe velmi rychle a jako to se dělá dost často. A tady to moc nepadalo, protože ta speciální schopnost na R1 je něco jiného, než hodit granát. Samozřejmě, já jsem se koukal i do settings, jestli to je jako pevně daný, nebo jestli to je nějaký jako prvek výrazný, který si vývojáři budou chtít jako zachovat a nedovolí to změnit. Ne, změnit to jde, na R1 si ten granát nebo nějaký vrhací věci, sekírky nebo co se tam dá házet, můžete si to samozřejmě namapovat, ale většina hráčů to neudělala, čili jakoby tak trochu hledala, kde vůbec ten granát je. Kde ten granát teda byl, mě to hele, bylo, zajímá. Bylo to, myslím, na X-ku, že jsi to házel X-kem, tuším, je to možný. Se skáčel, je to možný? Promiň, X-kem, samozřejmě, se bavíme o PlayStation 4 ovladače na čtverečku. No, kde jasně. Se normálně přebíjí? Ano, tam se normálně přebíjí, no, myslím, že to bylo takhle a trouhelníkem se snad přebíjelo. Prostě... Kde se normálně mění zbraně? Tak, no, jako, vidím, že tam nějaký to tlačítko najednou z ničeho nic chybí, to dává smysl, že to máme strašně moc zažitý, že budu mluvit o dalšoku, křížek, skákání, právě čtvereček přebíjení, trouhelník změnění těch zbraní rychlý a na kolečku jsme měli
nějaký to přikleknutí a navíc, jak jsi mluvil, R1, L1, že jo, tak na R1 jsme byli zvyklí ten klasický granát, na L1, kde se teda teďka léčíš, dřív byl nějaká taková ta taktická obdoba, jako třeba smoke granát nebo něco podobného. To, tak. To tam každopádně chybí, takže i tohleto do nějaký míry ovlivnilo tu hratelnost. A no pak, a ty třídy? No hele, já se k tomu ještě dostanu. Promiň. Třetí věc, taková jako drobná, je ta, že ta hra je mnohem méně šílená, než byla předtím, v tom smyslu nějakých těch jetpacků, super výskoků a takovýhle. Ta hra je hodně na zemi, jo? Hodně situovaná na zem a do toho vertikálního prostoru nebo do těch vertikálních úrovní se dostávají právě jenom ty specialisti. Jeden z nich, a teď si asi nespomínu na to, začím možná Reekon asi, tak má možnost vystřelovat hák a tím pádem se dostane vejš než všichni ostatní, může se tam usadit a může... To se nějak přitáhne. Přesně, tam byl třeba nějaký kostel na té mapě, jo? Tak on se dostal na nějaký balkonek toho kostela, přitáhl se tam a mohl kontrolovat nějakou část té mapy. Jo, ale ostatní se tam prostě nedostali. Čili běhali po zemi a i díky tomuhle to bylo takový trochu pomalejší. Jasně. Těch specialistů je tam hrozně moc. Jeden z nich třeba může vlastně vystřelit na zeď takovou jako sondu, která ti na krátkou chvilku odhalí, kde jsou nepřátelé. Jasně. Je to hodně podobné jako v Overwatch. A jo, mám vlastně, že to je jedna ze schopností, kterou ukazovali na té představovačce. Myslím si, že jo, ano, přesně tak. A vlastně k tomu Overwatchi nezmiňuju to jako náhodou, ale opravdu skoro všichni, kdo to hráli a všichni, kdo o tom reportují a píšou, tak mluví, že je to vlastně takový Overwatch. Protože každá ta třída je tak odlišná od sebe tím chováním, těma abilitama a vlastně nutností je mít v té hře a jasně, používat. To znamená, jak vyhraněný ofenzivní, přesně, defenzivní. Přesně tak. Vznikne určitě nějaká meta, nějaký nastavení, který, která kombinace jakých hrdinů, je když to řeknu, je pro ten tým nejvhodnější. A určitě to bude mít takovýhle jako Overwatch ráz. To je zajímavé, co říkáš, protože to znamená, z jedné strany se autoři Call of Duty inspirují Battle Royale jako fenoménem, z druhé strany si půjčují něco od Overwatche nebo her tohohle toho druhu třeba, který nějakým způsobem koketujou jako s žánrem MOBA. V každém případě hodně zajímavý. Zajímá mě teda i na to konto, jestli si myslíš, že by ten nový díl Call of Duty mohl být přístupnější běžným hráčům, respektive, že by je mohl zlákat, protože v posledních letech i my tady hodně mluvíme o tom, že máme pocit, že už je ten Call of Duty vesmírem sám pro sebe, kdy jako těch fanoušků je samozřejmě neuvěřitelné množství, ale spíš než že by se nabalovali noví, tak ta komunita je taková jako hodně pevná, drží při sobě a mám pocit, že pro nový hráče bylo obtížnější v posledních letech proniknout do toho. Nevím, tohle to asi nedokážu úplně rozklíčovat, jestli ta hra je přístupnější nebo ne. Nebo jestli ale... to jako takový šmrnc, nebo možná snad ne, jestli je jako snažší pro naskočení, jestli ti přijde, že teda má větší potenciál oslovit někoho, kdo to doteď nehrál, nebo má jako takovou ambici. Možná díky tomu, že to je trochu pomalejší, tak možná i jo. Určitě bych zmínil i, že jsem měl takovej jako fajn pocit z toho střílení. Mm-hmm. Nevím, jestli, nebo nedokážu asi úplně přesně říct, čím to je. Jestli je to zpětný ráz zbraní, nebo jejich jako nastavená defaultní senzitivita pohybu těma zbraněma pomocí páček, že jo? To je co toho říct, protože gamepadu. Ty jinak moc střílečky na gamepadu nevyhledáváš. Právě, na to, jak ty hraju víceméně na tom PCčku docela dost a zkouším tak jako všechny, co vycházejí, ať už to jsou simulace, arkády a tak, tak přesně, vyhejbám se docela hraní stříleček na gamepadu a tady to bylo takový jako pořád gamepad, ale měl jsem z toho takový dobrý pocit a ty zbraně hezky tak příjemně tak trochu jako nakopávají, není to samozřejmě Counter-Strike, jo, kdy opravdu to musíte držet dolů, aby to jako střílelo někam smysluplně, ale bylo to takový jako příjemný. Nevím, jestli tam je nějaký systém v tom, který by to obalil a který by to jako nějak zlehčil nebo zpříjemnil celý to hraní, ale to bylo rozhodně fajn. Co se týče grafiky, pokud vás to zajímá, tak já mám problém s grafikou Call of Duty poslední dobou v tom, že mě přijde pořád jako stejná a že se nějak extra nikam jako neposouvá. Samozřejmě World War 2 vypadala skvěle. Spousta lidí to jako adorovala, že spousta detailů a spousta skvělých animací a najednou tihle zůstanou jenom ty jako pěkný filmečky, ale celková ta hra jako nevypadá zle, ale rozhodně to není žádnej jako magnum opus Activisionu, potažmo jeho studií. A vlastně mi to jako nepřišlo nějak extra zajímavý. Kdybych to srovnal třeba s Divisionem, který jsme rozebírali v jiném videu, tak mi to jako přišlo jako víceméně úplně stejný. Což vzhledem k tomu, nakolik Call of Duty bývávalo takovým trochu benchmarkem nebo powerhousem, možná alespoň na nějakou dobu ve své éře, tak teď mi přijde, že tak možná i trochu zaostává za něčím. Takže i v tomhle ohledu spíš takový jako panuje u mě mírný zklamání, nebo spíš mi takový jako povzdech, jako aha, to jsem čekal.
Byla v něčem výjimečná nějaká z těch map, kterou jsi zkoušel? Byly to dvě mapy. Jedna byla taková jako slepenec jako části, kde byl les, a části, kde byla taková jako louka nebo takový zvlněný terén. Další byla přímo na pobřeží někde. Hele, speciální nebyly asi v ničem. Jenom říkám, že jsou hodně roztažený do šířky. Možná i právě kvůli tomu, co jsem říkal, že už tam není tolik těch prostředků, jak já nevím, běhat po zdech a další takovýhle srandy. Takže je to takový dost jako rozpláclý a těch míst, kde můžeš vylíst někam nahoru, je poměrně málo, čili pokud seš z hráčů podobně jako já, kdo nemá rád jako nějaký nečekaný přepady jako dozad de facto, tak by ti to mohlo trochu sednout víc než ty předchozí díly, ale jinak jako ani ty mapy nejsou ničím speciální. Oni se jako zaklínají, že samozřejmě budou do té hry přidávat postupně i jako známý, starý mapy, mluvili o Nuketownu, že jo, který je takový jako nemůže legendární, chybět. Nemůže chybět samozřejmě a určitě těch map bude víc, ale malinký jako posun nebo změna rázu celé té hry tam prostě s tímhle tím dílem nastává a to nejenom v tom smyslu, že nemá příběh. Ještě něco, co bys chtěl zmínit nad rámec toho, o čem jsme si povídali, na co jsem se tě zapomněl zeptat? Úprava zbraní, můžeš si upravovat zbraně, vrací se taková ta možnost, vyber si 10 specializací a vytvoř si vlastně jakoby vlastní, jo, že máš jasně. Sloty, jo, to je další věc, která jakoby tam je a měli hráči rádi, takže určitě ji musíme zmínit. Docela fajn zvuky těch zbraní, celkově to jako hezky znělo, hezky jste měli jako pojem o tom, kde se ta střelba odehrává, jasně. Případně kde jsou ty nepřátelé a pak jenom to, že je to prostě zase Call of Duty. Tenhle klasický mulťák asi bude tím nejhratelnějším, nejhranějším, co bude. Samozřejmě všichni jsou hrozně zvědaví na ten Blackout, tedy na ten Battle Royale režim. To já osobně taky, protože mě prostě ten žánr zajímá, baví, snad ne proto, že bych ho jako hrál každý den, ale baví mě se jako koukat, jak to jiný studia vytváří, jak navzájem si konkurujou. No a pak ty zombíci, to je kapitola sama pro sebe, to bude muset pak rozebrat, až ta hra vyjde, protože to, co jsme viděli v té ukázce během odhalení té hry, to bylo přinejmenším šílený. A jsem fakt hodně zvědavý, jak se tohle celý bude mísit, nějaká ta antická část prostě s nějakýma westernama a takový věci, no, zní to přinejmenším šíleně. Tak jo, moc krát díky za podrobnosti a tohle byly Call of Duty Black Ops 4.